to se natáčím. Jo, natáčím. Čo zdraví všechny méme, to snutí tam nemělo být. Čo zdravím všechny, ne, já jsem musel nový pozdrav. Tohle to je hrozný. Ne! Zdravím vás u dalšího videa, tohle video je čtvrtý díl ze hry Flock Draw, jsem tady opět Skydwoman. Taky mělky, vítejte u videa s Remy. A kreslíš. Hehehe, to je tak milý. To je so cute. Co to je? Drogy, ne? Co? Drogy, ne? Hej, už jsem ti říkala, ať mě nemáš v spojitosti s drogama. Nemám tě mít ve spojitosti s drogama? Ano. Bereš drogy? Jo? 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 Kyle se kleses. Jo? Jo. Vidíš to tam, to myslím? Miluješ kokain? Fakt? Tak. To je had, ne? Ano. Ano. Já jsem to věděl hned od začátku, akorát jsem tě chtěl trápit, aby se kreslila dál. Ne, ve skutečnosti nemá tak dlouhý ruce, jo? Že? Ve skutečnosti nemá tak dlouhý ruce. Spíš o hodně kratší. Jsem barvoslepý, nebo je tohle z toho hnědá? Nejsi. Tohle je hnědá, to druhý a to první je černá. Aha, tak jakože je to černá, jo? A tohle to má být jakoby tělová. Mně to přijde jako zelená, ale... To je jedno. Jo, ale to, asi jsem to trošku pokazil. Mělo to být spíš takhle. Takhle. V druhém díle se ta osoba ukázala. Ten nebyl. Viď? Ne. Viď? Ne. Myslíš Justin Bieber? Ano. No tak to nejde. To bylo v druhém díle. Nevím, to nepamatuji. Myslím, že mám hlavě pověř. Takže chceš nechat to dát? Ano! Miloš! Zeman. Ano. To si tam měla nakreslit becheru. No, to jsem myslel. Ano, to myslím. No, akorát si neuhá tu postavu. Zpívá Cčka, sbírám Cčka. A, tady si, vidíš to? Co? No, tak já nevím, kdo zpívá Cčka, sbírám Cčka. Nebo takový to non-stop, nebo jak to je? Non-stop, já chci žít non-stop. Ano. Nevím. Jako kdo to zpívá, nebo kdo? Co? Tady je jedna písnička. Já tady vedle nemám tvoji kameru. No. Ježiši Kriste. Mě to už nebaví, protože to natáčíme 10 hodin. A je mi líto, že máte rakovinu. Kaja bere koks, vidíte to? Ona to chce zatajit, prostě ona bere koks. A já proč to vypnu mikrofon, aby mě neslyšela? Prostě bereš koks, Kyle.
Vím, že mě neslyšíš, ani mě nemůžu slyšet nikdy. Ale ty bereš prostě koks. Já to vím, vždycky odejdeš do koupelny, tam si to rozsypeš, pak šňupeš. Takže prostě vidíš, to si kreslila určitě ty, ten malovala, zrovna ty si brala koks. A cítila ses tak báječně, že si musela nakreslit nějaký portrét nějakého bobra, kterýho si zmršila, stalo se z toho tohle. Přišel nějaký les a toho bobra si tak zapomněla nakreslit. Ne, sorry, dělám si srandu, ale koks bereš. A už natáčíme 11 minut, počkej. 2, 1, 12 minut. Kájo! Vlastně ty mě neslyšíš. Kájo! Neber ten koks. Takže zbytek videa bude zřejmě bez ní. Takže. Stala vysta. Kokainu. To jsem ale chytrák. Rozbil jsem mi to. Ale pochybuji, že z toho teda něco vyjde. Tak moment, já jdu na záchod. Já jdu na malou, paní doktorku. A vy se zatím s ním povídejte a řekněte jí, že bere drogy a že šňupe koks. Jo, takže na skvěl zatím. Zvedla. To. Really? Počkej. To už srandu jako. Moment. Co jsi to řekl právě? Ach bože. Kájo. Dej se! Edmund se nás vykadala. Nebyla vykadala. Bylo to ti ještě! Když to tam neobsazeno. No tak hovorím přímo. Píp! Teda. No. No tak. Tak já se s váma asi loučím. Já už tady ukončuju video, protože to nezvedáš. Sorry, jsem říkala, počkej chvíli.
A já jsem čekal chvíli. Já jsem se ještě vzpomněl na malou. Michal David. Co? Ano. Co? Michal David. Co se k němu šlo na návštěvu? Sorry, jsem musela jít za psem. Aha. Já. Tak já ti pomůžu, kecám. Můžu zabít. Co? Můžu tě zabít? Víš co, hele počkej, já ti ukážu, co vygumuju. Co to děláš? Tak pane, vygumuj si to sama, to gumovat nebudu, děláš si to sama. Nos! Ty negumuješ, ty kreslíš. No to je pravda. Já tam chci tu růžovou. Růžovou! Tak, růžovou! R-U-Ž-O-V-E-A. A nevím, jak to právě řek, ale chci růžovou. Tě zabiju. Takže, hej! Ty vole. Tak fajn, tak to nakreslím na zelenou. Takže. Počkej. Hej! Ne, já už jdu kreslit. Jo? Takže, řeknu ti k tomu. Setkala se s tím hodně často. Ano? Hodně často se s tím setkala. A každý ráno to máš na stole. Vezmeš si brčko No počku. a jdeš šňupat. Tak co to bylo? Opravdu. Ano. Kokain. Kokainom. Co to sakra je? To si na mě, Ondro, to si na mě. Jo. Vidíš, co se stane, když děláš blbosti. Ty negumuješ, Ondro. Gumuješ. Já to zabiju. Nebo bude rakovina. Znáš tu parodii na Myšovi Šilnosti? Natočil jsem rakovinu, která se začala šířit. Nemohli jste se s tím smířit. Nadávali jste mi do dětí. Ale potom jsem přišel, když jsem dělal. Nevím. Hej! Natočil jsem video, které se začalo šířit. Nemůžete se s tím smířit. Nadáváte mi do dětí, přitom jste sami děti, co neumí počítat do dětí. Do 5. Co neumí počítat do dětí. Hej, Kajo! Hej, počkej. Paka. Co to? To bych nedělala. Kajo! Nech to! Ne. Hej, Ne. nech to! Počkej. Takový troll. Ne! Já.
takhle to dopadne, když to víte, kamarádku. Karma vám to oplatí. No. To chci nakreslit. Musí kreslit. Tak to ukončíme. Počkej, když to neukončil. Ne, už netočíme 21 minut. Tak my se s váma loučíme. Odběr, komentář. Mějte se a čus. Čau. Ale ještě. Ha? Ty. Jaký bere kokain? Prostě ona bere kokain. Nechci si Kokain. to přiznat. To si děláš prdel, ona mě slyšela. Počkej, ona mě slyšela. Ty o tom vypadala. Za trest udělám něco, z čeho budeš mít strašnou radost. Počkej, ona mě slyšela. Počkej, ona mě nemohla slyšet. Já jsem řekl, ona bere a ona kokain. Neslyšíš mě, že ne? Fakt? Pane bože. Bereš kokain? Vážně? Voilà. Vážně? Ano. Právě se přiznal, že bereš kokain. Já jsem vypnul mikrofon, řekl jsem, ty bereš kokain? A pak jsem řekl, vážně? A ty, ano. No prostě tak čus.